Takže jedeme na euro a co budete? Jak budete fandit? Češi do toho, Češi do toho, Češi do toho, tak si Češi do toho, Češi do toho, tam skáčou, Češi do toho, Češi do toho, Češi do toho. Zorý, pořádně zřekni, Češi do toho, zařve. Vetelo! Jo, pořádně, pořádně, jo, jo. Tak to musíme každopádně vyhrát. No to je jasný, to je jasný, Češi do toho, Češi do toho. Pořádně zakřičte. Češi do toho! Češi do toho! Češi do toho! Tak a udělej mi papa. Udělej papa. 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 Papa.